Sledujete hlavní zpravodajskou relaci Televize Nova. Dobrý večer, vážení diváci. Pojďte se podívat na to, co přinesl začátek května. Začneme jako vždy s stručným přehledem. Američtí vědci v Nepole byli ve výzkumech a vynalezli prý nový stroj na předpověď počasí. Tento stroj má prý až 95% úspěšnost na předpovědění správného počasí. Spojené série Kdo přežije Egypt od Rick and Vic a 2B nepolevují v riskantních twistech a společnými silami nalezli další způsob, jak svoji hru pro své hráče překvapivě pozměnit. Americký národní úřad pro oceán a atmosféru NOAA po letech výzkumu odhalil nový přístroj, který meteorologické stanice začaly na začátku měsíce aktivně využívat pro předpověď počasí. Stroj, který vědci pojmenovali pod název Stone, tedy v češtině kámen, měl být vytvořen za pomocí nejnovější nanotechnologie. Nyní přidávám slovo našemu štábu, který je v terénu, aby tento přístroj vyzkoušel v praxi a ukázal vám, jak funguje. Aby jsme tento nový vynález od amerických vědců vyzkoušeli v praxi, tak jsme vyšli do tohohle krásného lesíka. Jak je vidět, tak tento stroj je vážně malinký, vlze se vám do ruky a až moc připomíná obyčejný kámen. Ale není to obyčejný kámen. Jak už jsme říkali, tento kámen vám předpoví, jaké je venku počasí. Tak, nebudeme nějak dál otálet a rovnou ho vyzkoušíme. Funguje to jednoduše. Do ruky vezmete kámen, podíváte se na něj, zkusíte, jestli je mokrý, a když je mokrý, tak venku prší. Vzhledem k tomu, že ho mám zrovna mokrý, tak nejspíš prší, tak já se jdu radši schovat, ať nezmoknu. Tak, vážení diváci, se mějte a snad díky tomuhle přístroji už nikdy nezmoknete. Moderátorská dua Rick and Vic a 2B, kteří moderují online hru zvanou Kdo přežije, před několika dny svoji spojenou sérii posunuli již do očekávaného sloučení. Pro svých zbylých 11 hráčů však vymysleli další zvrat ve hře. Moderátoři se totiž rozhodli rozšířit své řady Jeffů a dále i posílit cast. Proto svou sérii spojili ještě s Cikivorem. Naše kamery zavítaly za Cikim, aby zjistili, co přesvědčilo, aby s tímto spojením souhlasil. No čo vám poviem, no tak akože ten malý kýdu branča priložil nož takto k krku, že musíš sa spojiť. Potom sa pýtam s kým? A potom, že ten, čo má rád tie staré panie, jak sa volá Ricky, že s Rickym sa máš spojiť. A ja hovorím, s tvami sa mám spojiť, ale jeden nož na krku, druhý mi držal pištol pri hlave, čo som mal robiť. Musel som sa s nimi spojiť. Bohužel. Tímto děkujeme Cichimu za jeho vyjádření se k danému tématu a nyní nás už čeká jenom sport a dodatečná ukázka nového dílu Kdo přežije? Vítám vás u dnešního sportu. Dnes se v hokeji utkali týmy Rick and Vic a Baja a Branča. Baja a Branča vyhráli se skórem 138-0. Když jsme se kouče Rickyho za tým Rick and Vic ptali, co se stalo, tak nám dal pouze vyjádření, že svým hráčům po zápase řekl, že by měli hrát jako nikdy předtím, a ne jako by nikdy předtím nehráli. Ze sport je tohle vše, jelikož se kvůli covidu nikde jinde nehrálo. A nyní už vás čeká pouze upoutávka na nejnovější díl Kdo přežije.